Vítejte u dnešního videa. Žít se ženou může být občas dost složitá záležitost. Vy se snažíte, děláte všechno, o co si řekne, ale pořád je něco špatně. Nebo jen tak z ničeho nic na vás vystartuje. Každý to asi znáte. Co se tedy odehrává v mozku ženy? A s čím obecně mají ženy problém? V dnešním videu se to pokusím odhalit. A možná budete překvapeni. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Desáté místo. Vnímavost. Vnímavost je jednou z klíčových vlastností, kterou by měl mít každý úspěšný muž. A tím slovem úspěšný myslím jak v práci, tak i v osobním životě. Až 60% všech žen si právě na nedostatečnou vnímavost u svého partnera stěžuje. Z dámského pohledu najít chápavého a spolehlivého partnera pro život tedy nebývá jednoduché. Nechápu, proč musím svému příteli servírovat všechno polopaticky. Já na něm vždycky poznám, když je naštvaný a minimálně tuším, proč tomu tak je. Ale když naštve on mě, tváří se, jako kdybych mluvila úplně cizí řečí. Stěžuje si jedna z dotázaných žen. Deváté místo. Chlubení se. Muži jsou odjakživa soutěživí a velmi rádi se chlubí. Možná někdy i nadhodnocují své schopnosti, ale zkrátka cítí potřebu v tomto soutěživém prostředí vyniknout. Asi znáte ty situace, kdy se sejdete s přáteli a porovnáváte, kdo ze svého auta vytáhl větší rychlost, nebo kdo zvedne větší váhu. I když si mnohdy myslíme, že právě tímto na ženy zapůsobíme, tak ve skutečnosti to může být i naopak. Troška chlouby tedy rozhodně neuškodí, ale pokud se vytahujete až moc a často, většina žen to bude považovat za odporné a nevhodné, tak si na to dávejte pozor. Osmé místo. Neschopnost ustoupit. Tohle opět platí na některé muže míň a na některé víc. Zkrátka nedokáží ustoupit. Někdy mám ze svého manžela pocit, že jako dítě složil přísahu, že nikdy nepřizná svoji chybu a neustoupí, říká 30letá Markéta. Je jako beran a i když zcela očividně nemá pravdu, není schopný couvnout o jediný milimetr. Připadá vám tohle tvrzení povědomé? Potom pravděpodobně patříte k ohrožené skupině a vaše neschopnost ustoupit může být jedním z důvodů, proč vás vaše žena nesnáší. Sedmé místo. Auta, motorky, fotbal. Když se v televizi jedou závody Formule 1 nebo MotoGP, je zkrátka jasné, že nás nesmí absolutně nic vyrušovat. V tu chvíli se musíme 100% soustředit a vlastně tak trochu jedeme ten závod také. Možná na něj máme i vsazeno. Přesně tohle je další vlastnost, kterou ženy nesnáší na mužích. Nevadí jim, že se občas podíváte na telku, ale spíše ten pocit, že místo společně stráveného víkendu se nevěnujete jí, ale třeba těm motorkám. Šesté místo. Ostatní ženy. Na tom, že se mužům líbí více žen, nebo naopak ženám se líbí více mužů, není vlastně nic špatného. Pokud máte ve vztahu vybudovanou vzájemnou důvěru, tak skutečnost, že se občas na ulici otočíte i za jinou ženou, není nijak zásadní. Ženám prý ani tolik nevadí, že se nám líbí i jiné, ale údajně to nemusíme dávat tak okatě najevo. Zlom ovšem může nastat v momentě, kdy už to není o pouhém líbení se, ale o něčem víc. Právě nevěra je jedním z nejčastějších důvodů rozpadu partnerství. A pochopitelně jsem jí musel zařadit i do tohoto seznamu. Páté místo. Sobecký sex. Co se týče největší tragédie, která může nás pány postihnout, je to, že nás zradí náš nejdrahocennější orgán. A vlastně s tím souvisí i tento bod. Ženy na mužích nesnáší, když jsou v posteli sobečtí. Zajímalo by mě, kdy chlapi konečně pochopí, že průměrná žena potřebuje k dosažení orgazmu přibližně dvojnásobek času než on,
říká 24-letá Simona. Pokud tedy muž v posteli myslí jen na sebe a své uspokojení, pak si podle 40% žen zadělává na velké problémy. Čtvrté místo – nedostatek zájmu. Tohle víceméně vyplývá ze všech již zmíněných bodů. Vaše žena bude šťastná, pokud bude cítit, že se o ní dostatečně staráte a že jí nasloucháte. Občas jí proto překvapte dárkem nebo nějakou společně strávenou aktivitou a uvidíte, jak váš vztah rázem pokvete. V opačném případě, kdy ženy cítí od svého partnera nedostatek zájmu, jsou častěji podrážděné, nedostupné a hledají na vás samá negativa. To rozhodně není ta pravá cesta, na kterou se vydat. Třetí místo – komunikace. Asi 50% dotázaných žen uvedlo, že nesnáší nemluvné muže. Zajímavé však je, že téměř 20% naopak vadili příliš užvanění muži. Takže udělat nějaký efektivní závěr zde nebude tak jednoduché. Asi záleží na každém člověku zvlášť. A jelikož vy, pánové, svým ženám bedlivě nasloucháte, tak jistě víte, jak moc komunikativní byste měli být, aby byla spokojená. Když vám tedy hodinu bude vykládat, jaký měla den, a pak se zeptá na ten váš, jednoslovná odpověď rozhodně nebude to, co chtěla slyšet. Druhé místo – nespolehlivost. Jeho neschopnost plnit věci, na kterých jsme se dohodli, přerostla únosné meze a museli jsme se rozejít, uvedla jedna z dotázaných žen. Nedalo se na něm v ničem spolehnout a než takového chlapa budu raději sama. No, tak to vidíte. Nespolehlivost je další vlastnost, na které asi budete muset zapracovat, pokud s ní máte problémy. Ženy očekávají od mužů, že jim poskytnou svoji pomoc a ruku, o kterou se budou moci opřít. Ovšem, pokud vykazujete příznaky permanentní nespolehlivosti, 80% z nich vás hodí přes palubu. První místo – domácí práce. Domácí práce jsou velmi ožehavé téma. Někteří muži mají názor, že oni jsou ti, kteří vydělávají peníze a doma si zaslouží odpočinek. Žena, která mimochodem také chodí do práce, přijde domů a prakticky nastoupí na druhou směnu, kdy musí navařit, uklidit a obstarat manžela a děti. V některých vztazích to funguje, ale věřím, že většina žen s tím spokojená není. Co bychom jakožto muži tedy měli dělat? Měli bychom svoji ženu dostatečně vnímat, být schopní udělat nějaké kompromisy a hlavně komunikovat. Děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase brzy u dalšího videa.